Znal jsem Anu jen asi 3,5 roku. Jsou lidé, kteří si činí nárok na slávu, že jako první obepluli bez cizí pomoci svět, nebo vystoupili na měsíc, nebo za jiné chrabré skutky. Ale já mám také nárok na slávu, protože já jsem znal Anu. Já jsem tu knihu neznala a myslím si, že není nás mnoho. Teď už ji znám samozřejmě, ale že nás není mnoho, co ji známe. O to větší je potom setkání takových těch fandů téhle knížky, kteří citují. A myslím si, že i to, jak se zhovořili Anet a Bára na jednu větu, že se najednou pochopili, že mají stejnou hrdinku, tak to, že byla opravdu dobrá chvíle ve vesmíru. My jsme se s Bárou vydali na takovou cestu a zjistili jsme, že máme v batohu stejnou knihu. A to knihu Pane Bůh tady Anna. Bára mi vlastně četla celou dobu na té cestě, tak mi četla z té knihy a já jsem byla jako jediný posluchač, bylo to hrozně hezký. A tak jsem Báru poprosila, jestli by nestálo za to, že by se toho chopila a knihu vlastně namluvila jakožto audioknihu. Ale jak to? Já se chvilku bránila nejdřív, ale protože nedokážu moc vzdorovat Anetě, a tak jsem teda souhlasila pod podmínkou, a i v tom nebyla sama, že to načtu, tu knížku, s podmínkou, že Anet složí hudbu. Tak Kanec se taky chvilku bránila, ale taky se neubránila, takže zaplať pánku za to, audioknížka je na světě a to jsem za to strašně ráda. Je to velké setkání naslouchajícího dospělého, to je velké plus, když umí dospělý naslouchat s tímhletím nekonečně hloubavým dítětem. Anna je dítě, které opravdu klade ty neúprosné otázky a můj obdiv patří Finovi, který to všechno vydržel a uměl všechny otázky zodpovědět, nebo skoro všechny, a uměl pochopit tu dětskou pravdu. Ty máš ráda tmu. Natahuje vás do velika. Zvětšuje krabici. Přesně tak. Mým důvodem pro život ve tmě je to, že ve tmě musíš sám sebe popsat. Ve dne tě popisují jiní lidé. Rozumíš tomu? Celým svým srdcem.